Tak, já jsem tady zpátky, tady Destroy a vítám vás u čtvrtého zápasu dnešního boje o slot mezi Inside Games White a Inside Games Blue a tady možná bude v problémech Pišta, který je nadhozený v deši svým vírem na silovný stůl od Kadlíka a tady nejspíš bude First Blood a je to First Blood pro Inside Games Blue, který si bere klíště v džungli. Ještě přehodím jen týmy, protože mám naopak, vím o tom, nebojte, jen jsem ještě to nestihl přehodit. Tak a poslední věc, co je ještě nahodit správně, kolik to je. A všechno by mělo být v pořádku, takže se můžeme vrhnout na hru, kde už jsme vlastně viděli First Blood na Pištovi. Nejspíš v tom případě uvidíme obě dvě botlinky na topu, protože se zde uchylují všichni v topu, k topu. Ale pozor, zde není Varda u Red Buffu. A i Karlik zde přichází, nevěděl ještě o nich, mám dojem ani. Ještě se nepotkali, ani o tom neví, protože tam nebyl podle mě Vision. Takže Inside Games Blue neví o tom, že právě teďka už tam nemají svůj red buff. Asons TV, ano, pamatuji, už jsem to psal i do chatu, označoval jsem tě tam. Tak. Botlinky, tady máme na topu, ještě poblíž z Inside Games White je Balos a Neki, možná se pokusí o nějaký gank hnedka v early, ale to by bylo hodně riskantní. Takže jdou na svůj blue buff a putují jungly, to samé dělá klíště s kapitánem Lipánkem. Na botlane nefarmí vůbec nikdo, takže asi tak. Botlane prostě jsou minioni, ti se tam XP mezi sebou, ten nejvíc XPný minion tam přežije úplně všechno. A na topu, tady máme Imiho proti Bimbovi, ale kamera stále bude na topu, protože tady probíhá největší pouk. Pišta s Lolou pušují hodně Karlíka se Sunzem. Wow. Tak na botlane už jako první přišel kapitán Lipánek se svým Ryzem, nejspíš ho tam na chvíli už navštíví Rumble, který z basky jde přímo za ním. Šel dokoupit Vardu a pár poťáků. Tady se ale pouští Pišta do Ikarlíka, ale nakonec mu to Sanzo s Ikarlíkem aspoň trošičku vrátili. Ale Pišta je na tom mnohem lépe teďka a myslím si, že může stále pušovat dál. I Karlík už byl nucený použít svůj potion. A už se vrátil zhruba na půlku životu, takže už mu zase tak rychlá smrt nehrozí, ale semka přichází. What the fuck? Balos odskočil úplně na jinou stranu, následovně tam málem dostal kokun, odkud musel flashovat pryč. A Ikar, teda kapitán Lipánek z tohoto gengu, kde ho chtěl gangnout Balos, vyšel hodně dobře. A tady se Pišta pouští do Sanza, tedy na málo životech, ale Pišta nemá manu a tady musí odskakovat klíště, kde ho catchnul Neki s Halosem. Jednou to vyjde a Sonci, neboj. Když tak mi napiš na fejsu, ať vím přesně kdo si. Tak, ale konec chatu, občas kdyby tam bylo něco hodně dobrého, tak to samozřejmě přečtu nebo dotaz, který tam někdo nebude vědět. Ale tady se pouští Neki do kapitána Lipánka a přes jeho pasivku mu tam naložil pěkně mu ho podpálil vzadu a zahnalo až pod svoji věžku. V
Zále přichází na gang kliště a Neki to ještě se snažil otočit do kapinála Lipánka. A Neki celkem dobře bojuje proti obou dvou a zahnal jak Ryzeho, tak i Elise. Wow, tak toto bylo hodně dobré. A tady je nucený Karlík použít heal, protože Sanzo letěl v bublince nahoru. A po dopadu by mu Pišta ještě pár těch hitů dal a to už by stačilo k tomu, aby ho zabil. Sanzo se zde snaží poukovat s Lolou, ale Lola je na tom mnohem líp, takže to pro Sanza není moc dobré. Navíc se přibližuje Vi na top a tady je Neki v problémech, když se do něj pouští kapitán Lipánek a Neki se snažil odflashnout pryč, ale to samé potom udělal i kapitán Lipánek, který se za ním flashnul a ukořistil druhý kill pro Inside Games Blue. To snad nebyl ban, ne? To byl však timeout. On tam jsou moderátoři, nevím přesně teďka, kteří jsou online, tak... Takže tak. Valos přišel na top lane. Chtěl něco vymyslet s Tristanou a Jaynou, ale je tu Elise, která přišla na pomoc. A navíc jsem Chase, který určitě bude chtít něco vymyslet. Ale nejspíš byl viděný Vi, která předtím odcházela. Takže z toho to nejspíš nic nebude. Jeho target právě teď byl spíš pouk na nami. Jimmy ale ještě nebyl back a u sebe měl 1600 goldů. Takže Muramana, Pickex a pár potěčků a vrácení na mid. Pickex už má vlastně i talon na midu, který už je tam teďka nejspíš přikráčel mezi tím, když Chase šel gangovat na top. Ale na top lane přichází Talon přes IG Blue jungle, ale tam čeká v buši Elise. A když tam přichází i Vi a Chase, vidíme zde možná nějaký face check mezi sebou. Tady je napoukování od Jimmyho do Talona. Zatím to ještě není ten obří pouk, který z Jace přijde. Je to opravdu úžasné, kolik se vás tu najde v tolik hodin. Přes 300 lidí, děkuji moc. A samozřejmě děkuji celé Inside Game, že jste se na ně všichni přišli podívat. Protože i takto pozdě, tolik lidí, to je opravdu super. Ze začátku to bylo 500 a jsem byl opravdu rád. Ještě než se stream zapnul, tak už tu čekalo 100 lidí. Děkujeme vám moc. Ale zpátky ke hře. Inside Games Blue vedou na Inside Games White 2-0. Začíná nám 10. minuta. Goldy jsou úplně stejně. Přece jenom na farmu. AD Carryček vede Pišta zhruba o 25, což je hodně. A to samé na midu je o 10 a to dělá ten, to dohání ten goldový advantage těch 2 killů. A tady se Jimmy snažil vypoukovat Talona, ten z toho až zapnul účko. Mimo možná ulti zapl moc brzo, ale nejspíš chtěl po Talonovi, teda po Chaseovi skočit, ale Jimmy se v tu chvíli hodil pár klučků zpátky a bylo. Insane Games White jdou na Dragona. Insane Games Blue zde nemá žádnou vardu. Přichází se mi Talon, to možná by teďka i mu mohlo nějak docvaknout, že jde přímo směrem na něho a toto je tady první globální goldy pro Inside Games White a hnedka je tu Assault Battery na Jaynu, která flashuje pryč a zachraňuje se svojí ultimátkou. Ještě zde
vracel Icarlyk damage do Balose, ale nakonec to nestačilo, ten utíká prý s pomocí healu od Loli. Tady ta Vision Warda, uvidíme jak dlouho tady bude, to je hned z toho prvního zabíjení Redka, kdy na jedničce a dvojce jí zde zabíjel kapitán Lipánek s klištěm, tak uvidíme jak dlouho zde vydrží. Oh, teďka Lucian dostal pořádně zabrat od Icarlyka, ten zahání ještě i nami, ale přece jenom chodit do nich sám není moc dobré. Po prvních dvou killech zatím klidná hra. Oba dva týmy se snaží neriskovat. A je zde Balos, ten ale byl na Vardě. Už také odvardili. A tady se mi pouští do Talona, který nakonec otáčí, protože mu dává exhaust. A naskakuje poté na něj a tady je kill pro Bimba, který zabíjí i Imiho, takže vlastně první kill pro Inside Games White. Ale pozor tady, Pišta dostával dobrý catch, ale nakonec to odnesla Chaina od Naminy Učka, ale bylo to určitě worth pro Inside Games Blue, protože Tristana zabila Lušna a tady ještě musí kapitán Lipánek flashovat před někým, který ho pěkně usmažil. Ale ještě nesčernal, takže to nebylo úplně. A tady je odchycený klíště a salut baterii Balose společně s Bimbem. Takže třetí kill pro Inside Games White. A zde ještě i mi prohání Talona a zde i Karlik v problémech, kde ho nahání Balos, ale nakonec odskočil a použil svůj heal a dokázal poté ještě i mi společně s Icarlykem a Sanzem zabít Talona. 14. minuta, Inside Games Blue vedou, jsou v lehkém vedení na killy 4-3, ale prohrávají na goldy o 2000. Teďka je tady souboj dvou supportů, Sanzo versus Lola. Tady je odchytnutý do bubliny, kapitán Lipánek následovně ho zaháněl Píšta svojí ultimátkou. Ale to nestačilo k tomu, aby dokázali Ryzeho zabít. A hele, Balos tady potkal Vision Wardu, která je tu snad 13 minut. Blbost, 11, pardon. Ta stále pushuje, už bez svého supporta. Čelí zatím na botlane proti Jayně. Mezitím na topu je Icarlyk proti Rumblovi. Teď se ale musíme podívat, kolik Jayna měla životu. Nakonec odešla a ještě je tu gank od Elise, ale hodně rychle zastavený gank a postup enemy týmu od Loli, protože ten to teďka hodně dobře zastavil svojí tsunami. Nevím, jestli jste někdo viděli Ice Bucket Challenge od DenteX, kde Nami předvedla svůj extra Ice Bucket Challenge. Tak to právě teď předvádí Lola v této hře. Pišta je Esuba Worst AD Carry, neboli Venoušek.
ještě jsem se nedozvěděl vlastně, jak teďka pod jakým nikem chce být. Ale myslím si, že ho každý furt bude nazývat těmito třemi způsoby. Máme 17. minutu. Stále je to taková poklidnější hra než ty ostatní. Ale za 2 sekundy je dragon. A toho bude Inside Games White určitě chtít. A to samé Inside Games Blue, takže uvidíme, jak se o toho dragona oba dva týmy poperou. Balos už společně s Pištou začali dávat dragona. Ale ještě stále zde není Imi s Tristanou, hlavní damage také tohoto týmu, a tady je odchycený klíště, který kill si bere Balos. A teďka berou i dragona. Rumble tam nejspíš úplně znepřístupnil cestu Imimu a i Karlíkovi na midu. Teď se podíváme, jestli má Rumble ultimátku. Rumble ultimátku má, takže nejspíš až tak moc znepřístupnil, ne. Vidíme, jestli Balos se teďka rozhodne do nějakých divů, ale to asi ne, když tady nemá svůj tým. Ale byl tam nějaký náznak toho, že je nastartovaný na to, aby něco předvedl. Wow. Damage se a Pouk už přichází, ale stále je tam jen Brutalizer. Hamana Moon. To ještě není to, co je potřeba na Chase. To už jsem jednou viděl. Myslím, tak myslíš Samsungy, že? Well, can you buy unranked account from crazy? So you can buy one. Tak. A tady přichází Assault Battery od Balose, který společně s Pištou smazávají Elis, ale odnesl to i Balos, který na tuto Elis naskočil. Takže skóre je stále vyrovnané 5-5, ale goldový advantage má stále při sobě Inside Games White, kteří vedou o 5000 goldů. Tak, teď se Inside Games Blue snaží defovat druhou týrovou věžku na midu. Dvacátá minuta, dostáváme se do toho midgameu, kde by přece jen Rumble měl získat větší damage, to stejné už Ryze, Jayce a také Talon, ale Talon už rozdával pořádné pecky v early, to jsme mohli vidět. Už se potom budeme postupně dostávat k pořádnému damage Tristaně Lušna, ale tomu ještě maličkou chvilku dáme. Přece jenom nevíme, jestli se dostaneme do úplného lejtu. Může zde proběhnout jeden teamfight, který třeba otočí úplně celou hru. A tady je bublina na chainu a Neki se zde chtěl dostat a poté nejspíš zaultit, ale byl tam krásně hozený kokun od Elis. A tady je Assault Battery na Ryzeho, který musí hnedka flashovat, ale tady je znepřístupněná cesta od Rumblového
Učka a nakonec ale utíkají, mezi tím Pišta pušnul druhou týrovou výšku na midu. Rice i Jaina utekli s hodně málo život, tady ještě pokot Pišty, který dává 80% hitů z jeho ultimátky do Chase. Ten mu to vrátil poukem ze svojí brány jako věčka, ale nebylo to dostatečně tolik, co mu naložil on. Tady se Pišta pouští do Ikarlíka, přece jenom je na tom lépe. Takhle blízko v 1v1. Tak možná to bylo 79%, dobře. Tak, jsem zpátky. Jen si tady Destroy přiknul. To byste neradi slyšeli v tom mikrofonu. Oh. Tady bylo spotkává Klíště. Netka ho nadazuje a Klíště zase bude nejspíš v problémech. Nakonec. Tam neměl dostatečný follow-up. Balosův tým. Wow, teďka tady málem odkytli Ryzeho, když tam společně s Rumblem. Teďka je podle mě šance IG Blue, protože jsou na midu ve 4-3. Teďka normálku určitě nedáme. A zase je zde odchycený Klíště, který to má nejspíš spočítané. Tady ještě Jaina v problémech, která zapíná svoje účko, aby se zachránila. Poté je tu pouk od Pišty. Oh, that blast. A druhá tyrová věžka padá na top lane. Oh, tady přeskakuje Bimbo zeď a dává si rovnou double kill na Jaina i Ryzeovi. A tady Assault Battery na Jaina, ten ale se ještě snaží něco s Valosem vymyslet, ale vůbec to nestačilo, 3 killy pro Inside Games White, pušují třetí tierovou věžku na topu. Nejspíš tady padne Inhibitor. Inside Games White pušují Inhibitor na topu a odcházejí nejspíš back. A nebo si zde ještě počkají na to, jestli by mohli někoho odkečnout. Jenom teďka ještě dodatek k tomu, co tam píše Vetráček. Já streamovat budu nejdřív ve středu, protože to mám teďka dost, uvidíme, ale zítra určitě stream jakože mého samotného nebude. Ale pryč od toho, to když tak potom budu psát statusy o tom, co bude na Facebooku. A teďka se věnujeme hře. Máme tady 25. minutu a tady nejspíš bude odchytnutý Pišta. Wow. Čtyřčlenný tým si odchytnul Pištu a nejspíš budou chtít dajovat i Nekio. Tady je ale krásná ultimátka od Nekio, který se bude snažit zabít Jainu, ale nakonec to nestačí. Je zde zabitý tedy čtyřčlenným týmem od Inside Games Blue a mezi tím ale musí ještě i mi defovat top lane. A tady používá Balo své kvěčko, aby se dostal k enemy týmu, má
svoji Assault baterii, takže uvidíme, jestli se do něčeho rozhodne a nejspíš bude chtít jít na chainu, flashuje, používá svoje kvěčko a následně Assault baterii a ten letí hodně daleko. Nakonec ale odhozený ultimátkou od chainy a navíc je to ještě tsunami od nami a přichází sem Talon, který zabíjí chainu. Killing spree si také odnáší. Wow. That fly agency. Why? Karlík se snaží odpušovávat mid. Derk mu tam pušoval mid lane. Inside Games White dávají barona, je tu krásná ultimátka od Rambla, následovná bublinka dokonce destrojí a tady je úplnej výmaz od Dalona, triple kill a následovně umírá quadra kill dokonce. Bimbo tedy dává quadra kill, následovně to leftnul a je tu surrender, toto je tedy GG well played. Inside Games White si berou svůj slot na Hit Point Masters Ligu. GG well played pro Inside Games White a Inside Games Blue. Tohle je tedy konec. A Inside Games White jsou tedy dnešní vítězové. Po BO5 se vyhrávají 3-1 nad týmem Inside Games Blue. GG well played pro všechny. Díky, že jste se přišli podívat na tento stream. Držela se vás to 500 a poté v pozdějších hodinách přes 300. Pokud se vám stream líbil, tak budu strašně moc rád, když mě podpoříte na mém Facebooku www.facebook.com/destroychannel. Také tam když tak streamuji svoje streamy a let's playe. A hlavně tam se dozvíte také vždycky, když budu komentovat, nebo na Facebooku Inside Games, který je pod streamem. Takže www.facebook.com/destroychannel a nebo Facebook dole. Inside Games, to je pro celou organizaci a tam ten je jakože moje fanpage a tam jsou i novinky z League of Legends. To je asi ode mě dneska úplně všechno. Byli jsme tu tedy od 7:30 do 11:15 a díky, že jste se přišli podívat, díky všem na chatu, jste tam moc, tak moc nezlobili, občas vás tam někdo hlídal, takže to bylo v pohodě a opravdu velká návštěvnost, takže děkujeme moc, že jste se přišli podívat a já díky, jestli se vám stream líbil, tak jsem jenom rád. Tak se mějte a uvidíme se zase příště, zatím čau.